Tak ahoj přátelé, máme tady, řekl bych možná pozdní odpoledne víkendový, ale jsem tady teďko na zkoušku, abych vyzkoušel novýho kamaráda. Mám tady splav, který není úplně závislý na toku potoka a je to taková ta menší varianta. A možná to někdo znáte, možná ne, ještě to není naštelovaný, jo? Nebojte si, že to takhle bude stát, jenom jsem to teďko zapnul, abych to vyzkoušel. Tamhle nahoře je baterka, měla by vydržet zhruba 5 hodin a uvidíme, jak to půjde. Počítám, že se do toho dá dát třeba 5x až 10x tolik víc materiálu za určitý čas, než když prostě mám ten klasický splávek. Ale ten splav je skvělý, jenom jde o to, že prostě na některých místech je tak málo vody, že to prostě nedokáže proplavit a muselo by se opravdu jenom rejžovat. Tak schválně, jak to půjde. Vypadá to podivně, já vím, ale všechno je bezpečný v tuhle chvíli, aspoň doufám. Tak, jdeme na věc. No, občas to musím pročistit. Dobrý je, že to umí vyplavit i to bahínko, který vlastně já v páně pořádně nedokázal. Ale uvidíme. Tak, 35 lopat. Běžně jsem jich dával do síť tak 6 na jedno, dával jsem tak 3 síta. Takže jak dvojnásobek bych řekl, když jsem tam nasypal, možná víc, ale to je jedno teďko. Vypnu stopky, 30 minut jsme jeli, abych viděl, jak daleko dosáhnu z baterií. Tak. Šikovně. Asi celý tady. Oni všichni zkouší to rovnou zvlášť, vypláchnout, kolik toho tam bylo. Tak já udělám to samý. A nahoře toho je. Jsem se zvědavý. Kdyby to bylo aspoň to, co naposled, tak nějak by to mohlo být. Tak až to dojedu, tak vám to znovu ukážu. Tak, máme tady 5 kousků zlata. Ty malinký, viděl jsem je na začátku kolem možná 8-9, ale ty malinkatý, takový, co vidíte tady vlevo, ty se vyplavily. Ale tyhle ty větší jsou v pohodě, takže uvidíme, co ještě rovnou ukáže.
a budeme pokračovat dál, ale z jiného místa. Vypláchnul jsem tohle rouno, který je na startu. A nepočítal jsem, že to bude zajímavější než celý splav. Ale tak jsem se mýlil. Ukážu vám, co je v tomhle. Jo. Já si jenom k tomu sednu. A dívejte se. Jestli se mi to povede teda natočit, tak to bude opravdu pecka, protože myslím si, že tolik zlatinek jsem ještě nikdy na jedním párvě neměl. Tady už vidím, že ty maličký plavou. Tak uvidíme. Dívejte. Co tam vidíte? Já se třesu ještě, aby byly pohromadě. Já doufám, že to je trochu vidět. Teďko myslím, že to vidět je. Já vám to pak ukážu ještě jakoby bez vody, protože se to leskne, ale já bych řekl, že jich bude jako jich 30. Že mi jich spousta už uplavalo, už je vidím, jak plavou. Ale fakt to je prda. Ještě vám to natočím znovu, určitě. Tak tady je asi 30 zlatých kousků. Takže dohromady ve splavu jich bylo zhruba 40. Tak, ve splavu to vypadá takhle. Já to sesypu dohromady, včetně toho rouna. Protože je vidět, že v tom rounu je opravdu poklad. Tak uvidíme. Šlo to dobře. Jsem trošku zadejchaný, 30-40 možná bylo lopat, ale uvidíme. Tak já to jdu vyčistit. Jo, tomu by člověk nevěřil, fakt. Ještě, že tady to kamení je tolik. Tak, jdeme na to. Zlato. Jsem zvědav. Z jednoho místa.
Jdeme do finále. Ukážu vám, až budu odplavovat. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Paráda. No a dneska se loučím už trošku, myslím, že ne za tmy, ale už je dost šero. A zase jsem zvednul ten svůj denní úlovek, ale myslím si, že to bylo díky tomu splavu, protože se tam prostě propralo víc materiálu. Tak, bylo jich kolem 60, možná 70 kousků a to si myslím, že je fakt jako randál. Takže příště bude další výzva. A jinak si mějte hezky a snad zase za týden, za 14 dní s videem z potoka a na Zlatě. Ahoj.